Dobrý večer, vítejte v knihovně Václava Havla a na Havel Channel. Já jsem Michal Žantovský a tento večer se jmenuje Woody Allen, zbožňovaný a prokletý, a jak název napovídá, je věnován velkému americkému filmaři, režisérovi, autorovi a herci Woodymu Allenovi. A spolu se mnou budou dnes o něm mluvit dva velmi milí hosté. Jednak Dana Hábová, překladatelka a tlumočnice, a také společně se mnou spolupachatelka řady překladů Woodyho Allena, jeho povídek a filmů a divadelních her. A také Kamil Fila, známý filmový kritik a šéfredaktor databáze Kinobox. Vítejte v knihovně Václava Havla a děkuju, že jste přišli. Tak, dobrý večer. Děkujeme za pozvání. Tak, 1. prosince v loni bylo Woodymu Allenovi 85 let. On teda tvrdí, že se ve skutečnosti narodil 30. listopadu před půlnocí, ale že rodiče mu chtěli pomoct, tak aby byl v něčem první, tak řekli, že se narodil 1. prosince. Ale to může být také vymyšlený. Chtěl jsem se zeptat, co pro vás Woody Allen představuje, co pro vás znamená a jak se váš pohled na něj a na jeho dílo a na jeho osobnost vyvíjel a vyvíjí. Dano? Já dávám přednost za mě určitě, takže... Aha, tak abych si měla vaši, já mám dokonce... My máme ještě ty starosvětský zvyky tady, že prostě dáváme nejdřív slovo dámě, ale asi bych neměl, jo, ještě by mě za to někdo mohl vynadat, že jo? Že mě nemáte dávat přednost. Tak milí diváci a posluchači, tady vážení kolegové mají moderní přístroje kolem sebe. Koukejte, já mám tady takové papírky. A na zeleném papírku, ne, že bych předvídala tu otázku, ale já jsem dokonce se ptala pár svých kamarádů, co pro ně znamená Woody Allen. A spousta těch věcí, s těmi se já stotožňuji a líbily se mi. A jeden kamarád tam mi napsal takovou pěknou věc, se kterou já jako seniorka souhlasím, že nás vlastně provází celý život. Některé z nás ano. A ty začátky byly moc pěkné, ty moje, já už jsem to kdysi vyprávěla, začaly hrou Zahraj to znovu seme, která se setkala s naprostým nepochopením, nyní je velmi úspěšná, pořád se hraje. A pak to byl film Spáč, který se rovněž setkal s nepochopením, i dokonce i mým nepochopením, tak jsem si ho oblíbila, teď ho mám moc ráda. A Woodyho potom jsem začala mít ráda, nebo představoval pro mě takové, jak říkají Američané, to zjevení až s Annie Hallovou. No a teď třeba jeden kamarád, kromě toho, že nás provází celý život, tak třeba tam uváděl, to se mi moc líbilo, hledání té pověstné lavičky v New Yorku, kde byl, kam jako turisté chodí. A jiný kamarád zase hezky píše, že má rád jednak, to taky souhlasím, jeho sebeironii, anebo například nějaké návštěvník divadel, tak tam pěkně píše, možná Kamil bude komentovat, jak vždycky nechá vyniknout herce a jak dovede skloubit ty slavné herce s těmi méně známými. A taky, jak dovede použít i kulisy, dejme tomu New York především, že si v tom filmu zahrají, že jsou také jako jeden z těch, co vystupují ve filmu. Tak abych nezabrala víc prostoru, tak předávám Kamila, slova. Ne, prostoru máme spoustu, tak máme hodinu a když to přetáhneme, tak nás nikdo nezabije. Ani sumy. Dobře. Aha. Takže narážíme na to, že jsme si povídali předtím, jestli Sunny pláne manžela. Teď se vrhneme na Sunny a už to pojede až do 8. Pro mě bude ale jako fakt zvláštní případ jako v nějakém diváckém vývoji, protože mi ukázalo, že existuje nějaká křehkost mužství, že prostě muži na plátně nemusí být jenom udatní, zdatní nebo možná jako třeba šílení, jo? Ale že můžou být vlastně, že se můžou být pořád někde mezi jako nějakou jako normálností úplným šílenstvím, což je nějaká neuróza.
můžete projevit nejistotu, můžete být vlastně jako velmi křehcí a pořád jste muži a pořád vlastně navazujete nějaký vztahy se ženami a dokonce je to ten autor a režisér, který do určitý míry asi těm ženám rozumí v nějaký podobě. Jako ne, prostě úplně, každý autor rozumí jako nějak jinak, někdo je prostě úplně vlastně z těch filmů jako vytlačí, ale on ne, on jim dává spoustu prostoru. A naučil mě mít rád jako ženský postavy třeba ve filmech, což se, jako se mi do té doby taky moc jako nedělo, že bych měl rád dospělé ženské postavy a vyrovnával se třeba s tím, jako že mě můžou stírat třeba nebo něco takového, což to v těch filmech má velmi často. Takže byla to pro mě jako nějaká škola, vlastně, jak se jako učit být náročnější divák a zároveň ten Woody Allen je jako výborný v tom, že to je přechod mezi tím zábavným žánrovým filmem a tím jako opravdu jako náročným uměním. Vlastně on jako nedělá to velmi náročné umění, to, který vás jako zanechá jako v totální nejistotě, to, který, jako, který vás nutí jako o tom přemýšlet dva dny. Prostě on to najednou utne, je to jako velmi rychlý, vlastně jednoduchý jsou ty filmy poměrně, ale potom prostě jako je tam nějaká otázka, která jako je prostě existenciální. A rozehrají to se v té poloze většinou v té poloze, která prostě je komediální a tím to jako člověk vládne. Samozřejmě má i ty momenty, kdy chce být víc Bergman, kdy chce být víc prostě jako nějaký jako ruský autor, někde záměrně teda jako třeba v té Lásce a smrti ukazuje, jak mu to nejde, že vlastně nemůže být jako Rus, pokud je Američan. Takže mně se vlastně líbí tady tohle, ten stav toho člověka, který je intelektuál, ale není úplně intelektuál. Já jsem měl psal jako i portrét do Respektu, kde je takový opravdu kultovní autor, že jako píš o Woody, další prostě článek. Já jsem tehdy napsal větu, a jsem se to možná dal titulku, že vlastně Woody Allen je člověk, který ví, jaký to je nebýt genius. Že to je jako by klíčový bod jeho mnoha filmů, že jako on není úplnej absolutní genius, ale je velmi chytrej a závidí těm lidem, možná by byli úplně geniové, ale není. A spousta jeho poznat taky, jako by chtěla být trošku lepší, chtěli by mít na něco víc, ale jako nepodaří se jim to nějakým způsobem, jsou takové trochu podvodníci. A on má takový ten, to, čemu se říká, ten imposter syndrom, jak ty lidi si vlastně mají pocit, vlastně, že, jako, že nejsou úplně moc dobří a tak to kamuflujou. Jo? A potom ty filmy jsou. Že to se mi na tom vlastně líbí, že to je prostě autor, který rozhrává tady tyhle ty roviny a nedělá se, že je zbytečně chytrý zase. Já jsem si ho i lidé zamilovali nebo diváci ze začátku, že to byl takový netypický hrdina, takový ten loser, že to někrát překládali jako Břídil, to se ještě říkalo. A taky si pamatuju dokonce, že mnozí muži ho nesnášeli, protože on byl spíš oblíbencem žen a muži jako se mylně domnívali, že ženy po něm nějak jako prahnou, jo, že to je nějaká touha ho mít nebo s ním skákat do postele a tak dále. Já si myslím, že to spíš bylo ze strany žen takový pocit, že to by byl takový dobrý přítel, se kterým by se dalo koukat na nějaký film a hezky. No k tomu se obávám se ještě dostaneme. Já jsem vlastně teprve nedávno zjistil, že nikdy mě to nenapadlo, že Woody Allen se považuje především za autora. Jo? Že vlastně to, čím se zaměstnává, on říká, já píšu. Jo? Má poměrně kritický názor sám na sebe jako na režiséra, má velmi kritický názor na sebe jako na herce. Říká, já prostě dokážu zahrát jenom těch pár šarží, ale jako jinak nedokážu zahrát prostě nic. Ale on se považuje za autora a já vlastně jsem ho tak před mnoha desetiletími poprvé poznal, protože se mi dostala do ruky jeho knížečka, jeho povídek a v té chvíli jsem neviděl ještě žádný jeho film. Jo? A ty povídky mě šíleně dostaly, pak díky Odeonu vyšly a tím pádem jsem se dostal k pár jeho filmům. A tím pádem jsem se stal velkým odborníkem na Woody Allena, protože tady v tenkrát žádný odborník nebyl. Tak a z toho taky nakonec vznikla i kniha. No, ale je to vlastně obrovská 50letá dneska období, v kterém točil vlastně každý rok víceméně jeden film. Těch filmů je víc než 50. Napsal víc než 10 divadelních her. Režíroval divadlo, režíroval dokonce i operu v La Scale, jo. Napsal 5 prozaických knih, napsal, a to jsem taky zjistil teprve asi před měsícem, televizní seriál, který se Amazon promítal někdy v roce 2016,
I když Woody říká, že se musel zbláznit, když to natočil, že to je naprosto nepovedený. Mně se to tak nepovedený nezdálo. A teď nemluví ani o tom klarinetu a o tom saxofonu, což je jeho vášeň, ale sám je svým nejpřísnějším kritikem. Co tím chci říct, že to je neuvěřitelná produkce. A zajímá mě, co to vlastně vypovídá o něm jako o umělci a co to o něm vypovídá jako o člověku, protože tohle za 50 let nikdo nedokáže. A dokázal to, ha. Tak, že jo, dokázal. No, protože taky to mi píše jeden kamarád, ale to je i zároveň moje myšlenka, on je nesmírně pracovitý a on dokonce píše, že vlastně, no píš jako říká, že napíše ten svůj film z nápadů, co má někde schované na ubrouscích, na papírkách, no a pak jde, režíruje, že já nevím, 6 týdnů, 2 měsíce, potom to stříhá a pak má ještě hodně času, tak zase může ještě psát povídky, chodit na basket, na procházku se Sunji nebo předtím s někým jiným, tak asi to zvládne, tak nemusí třeba vařit a tak dále, uklízet, no. A píše rychle, já si myslím, prostě sedne a píše, jde mu to. Tak ona se bude vyzdělat z těch stand-up komedií, což jsme původně asi neřekli, že ještě byl jako stand-up komik. Člověk, který psal ještě pro jiné lidi, vlastně všechny takové ty, jako ty punchlines. Od 13 let. Takže na tomhle prostě byl fakt, on je vytrénovaný v tomhle tomu, on je skutečně jako dělník slova, zjevně. A zároveň prostě to člověk, který podle mě se jako neumí moc čekat, on jako nechce dlouho ten film pilovat, že jo. Prostě, takže asi jako některé ty projekty odkládá třeba jako nějakou dobu, ale že by jako trpěl kvůli umělci. Není prostě člověk, který podle mě jako tím trpí. Který člověk jako to musí protrpět, musí se k tomu jako dostat, neustále to přepisuje. On to prostě podle mě jako napíše velmi rychle a i ty věci, oni jsou zase dobře napsaný, ale jsou jako lehký. Prostě, takže on to jako není, podle mě, jako kdyby se jako jako zasoustřil, jako dokáže napsat podobně, ale prostě nebude mít teda tu flow a ten to momentum. Ne, prostě nechytnete, že jo, ten moment, jako fakt vás to zhoupne a píšete další a další a další film, že to tomu se málo dostane. Tady to takovýhle, jako vím, že vlastně, že tohle se u nás začíná napodobovat v nějaký podobě, jako jenom velmi decentně, ale myslím, že jako je tam nějaká inspirace. Jana Hřebejk a Petr Rachovský říkají, že se prostě sejdeme jednou ročně 14 týdnů na chatě a prostě musíme to vymyslet, prostě musíme to dát, jako něco z toho musí vzejít, jo. Jako to není jako zoufalost nebo výpotek, ale prostě nutí nás to jako něco vypracovat. A to samý tam má ten Ellen, že prostě podle něj on jak žralok, on prostě kdyby jako nepsal, tak umře, tak prostě když nebude plavat, tak umře. No, takže jako je to i tam nějaký nutkání a se jako on to v sobě jako nese jako drobounkou jistou povrchnost chvilkama. Prostě jako, je, jako v těch filmech to jako je takový, nebo takový ty jako rychlý konce. On třeba jako nemá, on v těch filmech nemá ty dozvuky, nemá to dozvní způsob, on se jako dokončí 5, 10, 15 minut a vím, to jako a je to, a je konec, prostě titulky a jsme spokojení. Takže jako je on fakt dělník slova, který jako je to pro chytrý publikum, pochopitelně. Není to prostě, jako není to jako šmíra žádná, myslím, že jako jenom v počátcích dělal nějaký ty komedie, řekl jako to jsou teda ty šity, které vydělali peníze, ale já už chci dělat konečně něco svýho, takže k tomu se dostalo. K tomu se určitě... I po té technické stránce, že on říká, že si vymýšlí jména postav tak, aby byla co nejkratší, aby to do toho svého psacího stroje rychle jako natlouk, tak to je takové legrační, ale je to vlastně taková praktická pomůcka. No já si, jako čím víc vlastně jsem s ním v poslední době strávil na překladu toho životopisu, který teď, vlastního životopisu, který teď vyšel a tak tím vlastně on mě připadá trošku složitější a složitější. Jo, to všechno, co říkáte, je jaksi bezesporu pravda a on to sám jaksi přiznává, popisuje, že nemá trpělivost zkoušet zrcema před tím, že nemá trpělivost točit velký detaily, že točí jenom vlastně... Ale to musí herce být hrozně dobrý, musí mít strašně dobrý kameramany. No má skvělý kameramany, že jo. Točí jenom prostě celky. A že už to chce mít za sebou a jít domů a dívat se na ten basketbal v televizi. Ale mě to přece jenom nedá, mě to taky jako psychologovi bývalému, tak mě to trošičku napovídá, že možná ten člověk jako vlastně není rád se sebou sám. Jo? Že ta... To nutkání prostě pracovat a psát, jak si vyplývá z toho, že vlastně sám sebe
příliš nesnáší a ta kniha jak si je přesvědčivá. Začíná výpověď. Prostě prolíná se tý neustále. Tak. Ale o tom už hovořil opakovaně, jednak všechny ty jeho slavné průpovídky o smrti a jedna z nich je, že nejdůležitější tedy je vlastně smrt a sex, ale mnohokrát jako řekl, že píše a točí proto, že tou prací se vyhýbá myšlenkám na ten strašný, násilný, absurdní a tak dále hrozivý vesmír. Takže on a těm myšlenkám na smrt. Já jsem si dano vždycky, jak si člověk se snaží rozlišovat mezi tím autorem a tou postavou, mezi tím hercem a tou postavou. Jo? Prostě Groucho, Marx a Harpo, Marx jsou prostě dva velmi takový středostavovský, seriózní gentlemani ve skutečném životě a na plátně jsou něco úplně jiného. Jo? A u toho Woodyho je jaksi zajímavý, do jaký míry vlastně ta postava splývá s tím hercem, že i když on to někdy se snaží, jak říkáme my psychologové, disimulovat, jo? A říká, já ve skutečnosti nejsem intelektuál a ve skutečnosti nejsem takovej, tak já jsem, mám čím dál tím větší dojem, že on je opravdu takový. No, on to je tam zvláštní, že? Protože dlouhodobě on teda vyznává teda jako nějaký jako velmi ten klasický Hollywood, vlastně neustále se jako nějakým způsobem vrací k tomu, jsou 30., 40., 50. letech. Ta estetika jeho filmů, i třeba jako to týče jako jak kamery, tak se třeba hudby jako nejde moc daleko za 60. roky nebo 70. maximálně. Prostě pak už najednou už jako by nebyl ten autor, který vystihuje přímo jako řekněme jako duch doby, nebo jak to říct prostě. Má to v sobě jako nějakou starosvětskost, trošku se jako vrací zpátky a tak. A zároveň prostě on je člověk, který fakt je jeden z, jako z vynálezců toho autorského filmu v americkém filmu, protože když máte jako slavní autory předtím, tak to jako přece jenom jako byli jako nějací řemeslníci, zaměstnanci studia, nebo prostě v těch filmech nevystupovali. Jo? Prostě jako když máte jako nějak Hitchcocka, tak prostě víte, že ten člověk jako by tvořil filmy, které jsou komerční hity, vykalkulovaný, on se tam udělal jako nějaký cameo, řekněte, že to možná tam v tom je nějaká jako jeho touha, ale on v tom prostě není, on tam nevystupuje, tak to není Hitchcock, ty postavy nejsou prostě Hitchcock, jako můžete to chápat velmi, velmi symbolicky. A u toho Elena, ještě ke všem, on teda v některých těch filmech zboří fakt teda tu čtvrtou stěnu a vystupuje a mluví do kamery. Tak máte opravdu pocit, že to jako tohleto je zpověď, tohleto je on, tohleto je vlastně jako jakási spíš esej, než jako žánrová zábava. A já si samozřejmě myslím, že to jako je v nějaký podobě jako simulace, že to prostě jako je hra, že mu nesmíte vždycky úplně všechno věřit. Ani v té knížce mu nesmíte úplně věřit. Prostě on je tak, aby prostě na každý jako stránce byl jeden, dva vtipy, kdy prostě že jako nejenom, že to je popis prostě, že si říkáte, takhle to bylo, říkáte si, jo, on jako on si ještě udělal ten odstup. Takže je to vlastně složitý v tom, jak neustále máte tendenci říkat, tohle je pravý on, je v tom ta nejistota, to zadrhávání takový jako a tak dále. A přitom prostě víte, že on to má jako zvládnutý jako roli v nějaký podobě, minimálně v těch filmech, že to jsou napsaný scénáře a jsou do určitý míry přece jenom jako vypilovaný a ví, co chce udělat a ví, jak to zapůsobí na publikum. Prostě a ví, kdy teda teď se zasměje, a ví to velmi přesně, prostě jako funguje mu to úplně automaticky. Takže je to taková jako, je to takový jako zavádějící vlastně, když jako říká, už ho znám, a pak zase vlastně víte, že ho neznáte. Takže, je to na celý život vlastně s ním opravdu jako si říkat, jak dobře ho známe nebo neznáme jako autora i člověk. Jo, ale to, co mě posunulo nad tou knížkou, je, že tohle to je autobiografie, to je vlastní životopis. Já vlastně nevím o jiném životopisu vlastním, kde by se ten autor dokázal odolat pokušení se alespoň trošku přibarvit, přikrášlit, být sympatičtější, lepší, hezčí. A ten Woody prostě jde úplně opačným prostě směrem a dělá se možná horší, než je dokonce, jo? Ale prostě považuje se v podstatě za ničemu, za podvodníka, za neschopného, za debila rozhodně ne, za intelektuála. Jo? A jako dává najevo, že nikdo vlastně nemá horší mínění o něm než on sám, což ho trošku brání potom před v těch kontroverzích, do kterých se dostal. No, ale k tomu se dostaneme. No, tak
Já jsem si právě taky myslela, že tady v té knize mimochodem ze sebe dělá chvílemi až jako zbytečně takového prostáčka, jako nešika a tak dále, ale tím, že to píše humorně, ono je to vlastně trochu životopis, nebo je to jako žánrově takové neuspořádané, trošku tedy paměti a trochu je to i taková fikce, jako ty jeho povídky, občas tam nějaká mystifikace, nebo tam na stránce a půl píše o tom, jak začal řídit auto a co všechno se mu přihodilo. A úplně jako se tomu věřit nedá, jo. Je vidět, že to tam domyslí, aby to mělo komický efekt. Ale já jsem si právě říkala, že i tím, když ze sebe dělá zase toho hloupějšího, že naopak tím, jak to schodí tou legrací, tak on se tím trošku i pochválí, jo? Nebo někde tam, nebo s těmi různými ženami, kde je tak sváděl v kterých městech, tak to mě až docela překvapilo. Jo, jakože mi to přišlo, že sice o sobě napíše něco, jak je k ničemu, ale pro mě to potom vyznělo naopak. Ha? Co, Kamile? Ne, tak je to prostě nějaký obranný mechanismus, to je prostě psaný jako systém různých obranných mechanismů a zdánlivý jako totální otevřenosti a takového jako, že, kálení si na hlavu. Ale protože člověk se prostě tomu musí smát, protože jako ví, že to je jako hloupé, že to o sobě nenapíše prostě a tak dále. Nebo jako člověk, který si chce uchovat svůj obraz, on si vlastně jako neustále uchová ten obraz, který je takový jako rozkolísaný. Že nechává člověka v nějaký nejistotě. To je, myslím si, jako základní jeho způsob psaní, ať teda dělá cokoliv. A protože se potom o tom se hůř potom odlišují právě ty filmy a potom nějaký reálné události z jeho života. Jako, nedělá nám to snadný, jako opravdu. Jako nedělá nám to snadný. No. No tak oni, jistě, nikdy to není snadný, když prostě ty vtipy jsou za dva rohy, někdy za tři rohy, jo. A vlastně už člověk jako neví, jestli to je vtip na vtip, nebo ten původní vtip. A to mě jak si dostává k tomu jeho ústřednímu epílu, a to je ten neuvěřitelný humor a ta neuvěřitelná vtipnost. A to je ku podivu jedna věc, kde on o sobě není skromnej. On říká, já jsem vtipnej, prostě celý život jsem vtipnej, nemůžu nebejt vtipnej, jo, neumím nebejt vtipnej. Mnoho lidí tam rozpoznává třídí pro to, jestli jsou nebo nejsou vtipný. To je jako, myslím, že hlavní věc, kterou on... Ale je to zvláštní druh humoru a samozřejmě mnoho lidí se domnívá, že Woody Allen je slavný americký komik. On není, on je slavný komik východního pobřeží amerického od Bostonu na Floridu, ale hlavně v New Yorku, že jo, především. A ta taková trumpovská Amerika tam buď neexistuje, nebo by s ním vymetli dost rychle. Ale je velmi oblíbený v Evropě, je nesmírně populární ve Francii, ve Španělsku a ve střední Evropě. Je na tom humoru něco, co je geopolitický, nebo co nás nějak zvláštním způsobem oslovuje na rozdíl od těch lidí z Kansas City, který, jak on sám píše, nebo v tom jednom filmu Stardust Memories, který prostě na tohle se tam lísky neprodávají. Nějaký chytřejší teda tady, ale jenom jsem chtěla říct a potom třeba Kamil tady k tomu, že on jako je vtipný a on to ale vlastně konstatuje s určitou lítostí, že tedy nic jiného neumím, než dělat tu legraci a chtěl bych přitom být Tennessee Williams nebo aspoň Bergman. No prostě mu to jde. To tam je, ta touha být trošku jako Bergman a nebudu jako Bergman, prostě, že ty komedie jsou zároveň vyjádřením lítosti a určitou svojí neschopností, to se pořád. A fakt si myslím, že jako prostě on ví, jaký to je nebýt genius. Je to kousíček pod někde a už to nejde. Se dál už se nedostanu nikdy a ani ta pracovitost to jako vlastně neudělá. Že jo? Ale ty vtipy, podle mě, já si myslím, že něčím, jako je to teda typický, hodně jako přitažlivý. A to jádro, tak to je prostě něco jako ten židovský humor. No. Prostě jako jakási jako zkroušenost životem v tom prostě. Jako je, víte, že jste zkoušený životem, víte, že na vás vždycky něco dolehne, nějaká rána osudu, přijde to z ničeho nic, najednou z toho filmu jsou opravdu o nějakých jobových zprávách, někdo na začátku zasažen jako velkou prostředku filmu jobovou zprávou prostě
a je opravdu jako poničený vlastně tím, že jsou ty velký životní zlomy. Takže on to, tohoto jako někde bude mít v sobě. Jo? To zase asi víc jako teda nějak rezonuje i v evropské kultuře, která teda víc přijímá právě jako tu tragičnost nějakou, nebo a zároveň teda se snaží jí přežít možná humorem, protože jinak to asi jako nejde moc. No. Tragikomičnost, jo. A což samozřejmě je vlastní židovský kultuře a ta newyorská židovská kultura z toho, z který on vlastně pochází, nebo z toho prostředí, z toho má prostě hrozně moc, ale projevilo se to nebo odrazilo se to i na nežidovských středoevropských kulturách, včetně tedy český, jaksi Hašek nebo Havel nebo Kundera nejsou židovského původu a ten moment té absurdity tam jaksi se promítá úplně stejně. Pak mě napadla ještě jedna věc. Osudy velkých komiků prostě jsou často, vlastně častěji než ne, tak jsou tragický. Jo? W.C. Fields, Lenny Bruce, Andy Kaufman. Jo? A člověk si vlastně klade otázku, proč, a možná část toho vysvětlení je vevnitř v tom člověku, prostě ten, to jak jste říkal, ten obranný mechanismus, ten pocit toho smutku vnitřního, který se tím humorem překonává, ale možná část té příčiny je v ně. On ten člověk, který si dělá prostě 50 let legraci z jiných lidí z poloviny New Yorku, z jejich snobství, pokrytectví a tak dále, tak sice se ty lidi 50 let smějou, ale možná tady jako někde vevnitř si to taky jako pamatujou, ukládají a když se potom naskytne příležitost, tak mu to zatraceně prostě spočítají. Jo? Jinými slovy narážím na to, že prostě komici jsou v podstatě podvratní živlové. Jo? A ačkoliv jsem nikdy takhle moc o Woody Allenovi nepřemýšlel, tak v poslední době mě to napadá, že on je vlastně taky podvratný živel. No v těch 70. letech 100%, ty filmy jsou jako hrozně podvratný, 70. roky 100%. Pak je to se řečit dát tím, on to působí jako o něco konvenčněji, dokonce to působí, že mu mezi tou smetánkou je dobře. Ale on si vlastně pořád takový trošku jako kouše tu ruku, která ho krmí, že jo? Takže je to v tom obsažený prostě, ale jako je to zvířátko, který necháme, aby si kouslo, aby nás trošku jako poškádlilo. Je to zvláštní vztah, ale jako nemyslím si, že teda, že by jako to bylo, vypovídalo něco o pokrytectví Woodyho Allena v tomto ohledu, to jako rozhodně. On je pořád jako takovej bystrý, distancovaný pozorovatel toho života, než by se o něho tolik zapojoval. Sám se tolik zapojovat nechce, pochopitelně. A je spíš teda trošku jako ten samotář. No. A já myslím, že teď mu to vracejí, no ale to už se tady dostáváme tedy k oné aféře s Milou Ferovou, tak teď mu to vracejí vzhledem k tomu, jaká tam vládne atmosféra. A teď ten případ je starý už asi 30 let, že někdy tak rok... 92. No, nebo 92. To je hodně. A já jsem se ještě doma hrabala, jak mám vytrhané různé rozhovory. A když to vypuklo a on tedy odešel se Suni, tak sice to byl takový skandál, všude je vyfotili, teď on jako říkal, že srdci se nedá poručit a tak dále, pak ještě všem vyčet, že citoval Emily Dickinsonovou, že to nepoznali a tak dále. A pak to utichlo a potom jsem koukala, že byla řada rozhovorů s ním, takových i přátelských, jo, jako kdyby se to všechno utichlo. A potom si dokonce živě vybavuju, že druhá taková fáze Míjiny zloby vypukla po filmu Jasmíniny slzy, kdy Kate Blanchettová dostala Oscara. A to mi přišlo takové zvláštní, že najednou zase to v ní nějak vybublalo, tak jsem si říkala, jestli je v tom nějaká ženská žárlivost a závist herečky, že si musela představit, že kdyby byla zůstala s Woodym, tak by to asi byla její role, ale opravdu to bylo jako v tu dobu, protože před těmi Jasmíněnými slzami byly filmy, které aspoň v Americe neměly takový ohlas. Pak byl zase klid a až teď. Ono to je reakce na to, že tam byl jako nějaký útlum prostě.
a postupně se znovu stal oslovovaným režisérem. Vlastně skutečně jako potřeba jako tak 20 let na to, aby se na to zapomnělo do určitý míry, že to je ta paměť najednou jak už prostě koroduje u většiny lidí. A začal být znovu slavný, začal ty filmy vyhrávat Oscary znovu. A já jako do určitý míry chápu, že ta druhá strana, že bavíme se vlastně o celé jako té jako rodině Ferovových, a ne teda ještě zase dnešní úplně všichni, že to některé děti jsou jako proti, některé jako jsou s tou Mijou, tak já to prostě chápu, že mají pocit, že najednou se znovu oslavuje někdo, kdo už oslavovaný prostě být nemá, už vlastně jako měl sejít z očí a měl sejít z mysli a prostě nemá být oslavovaný. A on je to těžký, protože jako bohužel prostě jemu se podařilo to, že pár dobrých filmů v tu dobu. Prostě skutečně ty filmy byly lepší než pár těch filmů předtím. Mě trošku jako tápal na konci těch 90. let a raný nultý. A najednou potom prostě měl jako tu Půlnoc v Paříži a právě jako ty Jasmíniny slzy. A vlastně ty filmy jsou jako objektivně lepší. Prostě. Takže jako je jasný, že vzhledem k tomu, že on je autor, ty ho se tě pamatujou, tak ta akademie pochopitelně potom dává ty ceny. Zase já jako rozumím, já nejsem si jistý, jestli to jako je. Myslím, bych to popsal jako ženskou žárlivost, ale prostě, když jako se někdo stotožní s tou pozicí oběti a že prostě různě oprávně jako fakt nedokážeme to rozřešit dokonale, tak prostě jim to samozřejmě musí vadit, že mají pocit, že jako že oni nebyli vyslyšení, jim nebylo dáno opravdu, tahle ta sláva překrývá něco jiného. Jako dokážu to jako chápat, proč se to jako děje, jo. Vlastně taky chápu, proto jenom připomínám, že to bylo zrovna v tuhle dobu jeho zase náhlého úspěchu mezinárodního a hlavně úspěchu v Americe. To bylo asi pro tu Miu důležité. Já si tím, musím říct, že tímhle tím si úplně nejsem jistý. Jo? Já osobně jsem přesvědčený o tom, že to jaksi v nestenčené míře ten hněv a ta touha po odplatě trvala celou tu dobu, celých těch 30 let a jenom jaksi potřebovala vhodné prostředí, aby se projevila, a to se po vlastně roce 2016-17 s tím nástupem té vlny, jak si mýtu to prostředí najednou k tomu vhodný bylo. Já jsem shodou okolností, když jsem přijel do Ameriky v roce 1992 zmíněném a vlastně rok předtím jsem potkal poprvé Woodyho Allena jak si v životě a díky americkým kamarádům jsem potkal Miu a vlastně Miu znám víc, než znám Woodyho, protože jsme dlouho jezdili na stejné místa, přátelili se a tak dále. Bylo to mimochodem hrozně jako nepříjemná doba, protože v New York je jako Praha, jako každý město je v podstatě malý město. Takže když to vypuklo, tak člověk se mohl kamarádit buď s Woodym nebo s Mijou, ale nemohl se kamarádit s oběma, protože tam prostě jako to bylo naprosto jako nemilosrdný. Ale ty útoky nebo snaha o ty útoky prostě i po tom konci těch soudních sporů a tak dále, jak si pokračovala. Mimochodem ten čtyřdílný seriál HBO, který se teď tedy objevil a který z velké strany se většina lidí shoduje, já jsem ho neviděl, jako je, dává více za pravdu té míně straně, tak ten se natáčel od roku 2013. No? Mm-hmm. To znamená před Jasmíninama, slzama, především, jaksi pokud tam byla nějaká vědomá snaha, tedy jak si dosáhnout té satisfakce, tak byla i v tomhle tom a je samozřejmě i v článcích a dopisech a projevech syna, který ho mají Woody a Mia společného Ronana Farrowa, který prostě se stal jednou z těch hlavních tváří vlastně toho tažení proti Harry Weinsteinovi a jednou z těch tváří toho hnutí mýtu. Čili ono tohleto je jako nejenom vlastně spor mezi dvěma lidma nebo kontroverze mezi dvěma lidma, ale je to jaksi taky sociologicky prostě součást toho docela mohutného vzrušení, který
těchto otázkách ve Spojených státech vypuknul a nepolevuje. Tam je zvláštní to, že teda on se Woody Allen byl dlouho představitel nějakého, řekněte, jako liberální části společnosti, která je zároveň mluví teda velmi otevřeně o sexu a říká vlastně, jako nemluvme o těch věcech, jako že jsou to jenom perverze, prostě berme to, že jako to patří k životu a to je přesně ta nová věta, sex je dobrý, když je sprostý, jo, prostě, což prostě člověk musí přijmout jako hlubokou pravdu a tak dále. A teďka prostě, že najednou on se stane jakoby nějakého jakoby nového, já to nechci říkat nutně puritánství, že to má jako být vrstev než jenom puritánství zdaleka. Prostě myslím, že to puritánství bylo dřív spíš té druhé strany právě teda z toho amerického západu než východu. A teďka paradoxně se teda děje to, že se zjišťuje, že jako by v tom mohlo být ještě něco jiného. A jak já teda chápu ten případ a jak to chápu teda z toho dokumentu, jak z návazných prostě článků, a říkám, je to jako, jako extrémně složité. To prostě je k tomu jako tolik materiálu, že se tomu jako nejde vyznat téměř. Ale jestli z toho jako by něco teda čtu, tak je to to, že to, co prostě Woody Allen, jak se měl vlastně jako podepsat na té Dylan Farrow, tak já to prostě jako nechápu jako čirou perverzi. A myslím, že vlastně se nafukuje jako by ta skandálnost té věci, že bychom viděli, že prostě existují jako složitá dynamika v rodině, obzvlášť jako rodině, která prostě není normální a běžná, je tam spousta adoptovaných dětí, oni spolu nežili dohromady, on se upnul na dvě děti a jeho projevování lásky vzhledem k tomu, že neměl nikdy žádnou jinou otcovskou roli, bylo prostě jako velmi nevhodný a na týden se to prostě podepsalo, tak vlastně tady se jako nějakým způsobem zvláštním jako přemýlá to, co chápeme jako perverzní. Bychom si měli vlastně umět přiznat a z toho, co mi vyplývá z těch dokumentů, že prostě on jí skutečně jako nějakým způsobem ublížil, možná to jako se nemyslel jako by úplně nejhorším možným způsobem. A my teďka vlastně ty dokumenty vytváří jako další vrstvu skandálů, který bychom měli nevidět jako skandální, nevidět jako perverzní, ale vidět ho prostě jako důkaz složitýho vztahu lidí, který buď se prostě neměli nikdy potkat, nebo prostě jejich vzájemná dynamika prostě vyústila něco úplně jako hrozivého, ale zároveň si prostě myslím, že skutečně, že ta Dylan prostě jako je poškozená a ten prvotní jako hybatel není teda tam je aferou. První původní hybatel prostě je Woody Allen. Jo. A je to jako, na to se pak navazují další věci, prostě ty jako těžko vysvětluju, protože ten dokument odhaluje prostě věci, které jako dřív nebyly jako vlastně vysvětlený, že vždycky se říká o tom, že vlastně ty soudy jako proběhly v pořádku, nebo že teda jako Allen byl zproštěn viny, prostě nic nebylo dokázáno, oni v tom dokumentu pečlivě ukazují vlastně, které procesní chyby se staly. Já jsem o tom mluvil vlastně s někdejší teda státní zástupkyní, která se věnovala vyloženě jako s sexuálním zneužíváním dětí, ale říká, že by takový to případ dostala v dnešní podobě, tak ten případ jako je na beton, je ložený podle ní, že není jako pochyb o tom, že to spáchal prostě z těch věcí. Ale prostě jak je to promlčený samozřejmě v dnešní době, tak vlastně my už jako nad tím jako nemáme mít žádný jiný soud, než si jako říkat, každá ta strana zamlčela velkou část toho, co se stalo, a tím pádem jako to mate tu veřejnost. A to matení veřejnosti tady jako z toho vidím z dnešního pohledu jako jediný důležitý. Jako jedinou důležitou věc, kterou se to odnáším, je to, že se od 90. let kvůli tomuhle případu začalo zneužívat toho syndromu od odcizeného rodiče a syndromu falešné paměti. Syndrom falešné paměti nepochybně jako existuje, prostě dá se prostě do těch dětí to dostat. Ale ten syndrom toho odcizeného rodiče prostě jakoby není dneska ani jako vědecky uznávaný a používá se dlouhodobě vlastně v právních sporech od 90. let právě kvůli Allenovi. Aniž by to bylo dokázané v podstatě. To jako byl jako problém, který to vzniklo. Všechno ostatní se přijde, že jako bude Allen už je jako dávno od toho prostě pěč má nový děti, který vychoval, není prostě braný jako člověk, který by jako opakoval svou činnost a tak dále. A jako pohled na něj jako na člověka nebo jako na umělce mi to nemění. Prostě on natočil tolik filmů o složitostech vztahů, že jako nevidím důvod, proč by mě to mělo vlastně drásat. Že jako ty filmy jsou o tom, jak lidé prostě dělají chyby. Jo, takže to je jenom jako ten vrchol vlastně fakt tomu, že ten případ pro mě přispěl jako k tomu, že při těch soudních sporech se používají prostě věci, které nejsou v pořádku. A to je právě třeba ten jako syndrom odcizeného rodiče. Jo, takhle to vysvětlení v tom dokumentu, takhle jsem si z toho vzal jako poučení. A dál to už jako neřeším, že bych měl pocit, že je potřeba Woody Allena zavrhnout nebo ho nenechat točit filmy, nebo jako to jsou úplně absurdní věci samozřejmě. Tak to jsem ráda.
Já jsem myslela, jestli se tady nebudeme prát s Kamilem Filou a on je silnější dokonce, no teda. Ne, já ne, zase dělám tai chi. No, ale já bych tomu to tak já potom, tak řekni. Povídej ty. No. Povídej. Já jenom jsem chtěla říct, tak já si spíš myslím, že asi nikdo jsme tam nebyli, ale řekla bych, že Woody Allen nic neudělal. A je to jenom můj názor, takhle tedy vám ho zde předkládám. A dovedu si představit, teď vám teď tady pohovořím jako babička a jako klientka Českých drah, protože z těch bych chtěla uvést příklad, že jednak malých dětí, já mi už bylo 7, ale malých dětí se zkrátka rodiče, prarodiče a tak dále dotýkají, dokonce je to žádoucí těch malých dětí i nahatých. A například u nás, jako ty České dráhy, teda, protože si všichni říkají, co to zase tady motám k tomu Woodymu Allenovi, tak já často jezdím vlakem a vídám třeba o víkendu tatínky, jak jedou se svými dětmi od někud z výletu. A ani nevím, jestli to jsou biotatínkové nebo už jako ty noví. A někdy jedou s holčičkami i ve věku té Dylan. A teď ty holčičky prostě po nich lezou, sedí jim na klíně, věší se jim na krk a tak dále. A teď já už taky taková trochu ostražitá vzhledem k tomu, co se děje v Americe, tak si říkám, tak ještě, že právě neprojíždíme někde Kansas City, to už by někdo na ně skočil, už by tatínka odváděli. Tak u nás se to ještě tak nebere a já si to úplně dovedu představit, takovou jako scénku, tak jak Woody Allen to popisuje, jak to děcka se tam někde válí po gauči a koukají na něco strašného v televizi a on teda, že seděl na zemi a teď jí, jako, teď jí položil hlavu na klín. Mohli bychom si to tady nějak jako zrekonstruovat, nevím, kdo by hrál. Já jsem otec 9letý dítěte, takže jako vím, jak to je, samozřejmě jako je, a člověk se jako dává pozor, že už ví, že jsou jako by nějaký prostě právě asi se, private parts. Jako, asi se shodujeme. Ale jako jasně, děje se to, pochopitelně, je to hraniční. No. Asi se shodujeme na tom, že naše rodičovská a rodinná kultura by tedy v tom přísném světle toho, co se momentálně děje ve Spojených státech, asi těžko obstála. Jo? Prostě to jsou měřítka, které jsou tak odlišné, že někdy je to docela těžko i pochopitelné. A pokud se týče toho samotného, já se k tomu nechci jaksi v detailu vracet. Já se bráním tomu udělat si prostě názor, protože nakonec jde opravdu vždycky už půjde jenom o to, co jeden člověk říkal, druhý člověk říkal a tak dále. A já v těchto těch věcech, možná je to i ta moje jaksi bývalá disciplína, prostě jako opravdu věřím těm odborníkům. Jo? A vím, že prostě ten Yale University Hospital for Children, jo, že to je opravdu jako instituce, no každý, kdo ví, co je Yaleova univerzita, tak taky ví, jak si, co to znamená v medicíně a v jiných oborech, tak to nejsou nějaký náhodný, jak si tady vždycky někdo u soudu přivede nějakého znalce a ten řekne ne, jako sice odešel se 7 miliony, ale nevěděl o tom, jo, ale a to nebyla jenom ta Yaleská Yaleova univerzita. Rozřek nám to, nebo to víte. Jo, víme to. Co řekli? Co řekli? Odborníci. Víme. Ten nález je veřejný, ten je prostě jaksi známý, ví se, co v něm tak stojí. A rozrať divákům. Oni dospěli k závěru, že on nic nespáchal a že ta výpověď té dcerky, té 7leté, že má nespontánní, naskoušenou kvalitu a že v některých chvílích není úplně schopná rozeznat mezi tím, co je pravda a co je fikce. No? Ale to je jenom ta Yaleova univerzita. Pak tam byla ještě státní zastupitelství konetikatský, jo? A pak ještě byly New Yorkské sociální služby. Jo? Všechny to tři to šetřili a všechny jaksi dospěli k závěru, že prostě ten skutek se nestal, jak by řekl český
český soud. Jo? Já jsem měl právě problém s tím dokumentem v prvních dvou dílech, kde opravdu tam je ten nátlak na toho Elena vyvíjen prostě podle mě manipulativně. A tam je aferou z toho vychází prostě jako světice. A je tam hodně jako dělám náznaků, vlastně kolikrát jako Woody Allen se něčeho dopouštěl předtím, prostě, jaký má jako měl vztahy k mladým dívkám a tak dále. A tam je to jako nátlakový. Ale pak ten třetí díl právě se věnuje přesně tady té zprávě té hlavy univerzity. A vystupují tam dnešní odborníci a říkají, ta zpráva jako totálně spackaná, ale jako totálně spackaná, jako neuvěřitelným způsobem, prostě jako dokonce se tam dopouští věci, které jako vůbec jako dělat nemají, stornovali, skartovali ty materiály tak špatně, že se tomu nelze dostat. A pak to jakoby úplně dekonstruují na úroveň, že to prostě působí, jakože vlastně tam proběhlo něco, co jako těžko popsat, co to vlastně jako je, jestli to prostě jako byl nátlak ze strany těch právníků, ale nebo jak. A vlastně se, jako, se to rozmlží zpětně. Jo? Úplně si zjistí, že takhle se dětma jako dneska jako nemá jednat, že to prostě bylo dělaným jako nejhorším možným způsobem, jak to jenom šlo. A já jsem v tu chvíli jako říkal, dobře, to je jako evidentní posun v tom, co se děje dneska v sociální práci, v sociální péči. A chápu, že se na to Elena odvolává, prostě stále tomu jako rozumím. Ale jako vlastně jsem jako tím znovu rozmlžil. Přesně, jako jsem si jako říkal, tyjo, to je fakt jako ta psychologie prostě postoupila někam úplně jinam. Jako, jak oni to fakt berou větu po větě a říkají, takhle se to dneska dělá, takhle se dneska nedotazují. Prostě tohle se nesmí opakovat, že pak už tím děcka manipulujete. A je to fakt jako ukázaný, vlastně oni to spackali úplně. A je to jako zvláštní, že jsem jako říkal, tomu já jsem věřil do roku 2018, že takhle to prostě jako je. A s tím jsem třeba psal ty články, říkat, jako nemůžete nám budou nic jako říkat, protože prostě všechno oficiálně je v pořádku. A tenhle ten dokument mě posunul ještě zase někam jinam. A zase říkám, ne jako do úrovně, že bych se pohoršil, někoho odsoudil. Tak říkám, jo, ty způsoby, jak se na to nahlížíme, se prostě mění, jako nesmírně. A dál to vlastně jako nejde k ničemu jiným, než teda, že opravdu jako je možný si tu spravedlnost trošku jakoby vždycky přivohnout. Tak je to takový zvláštní. Jako no. Právě to přivohnutí já si neumím dost jako dobře vysvětlit, jo? Protože je jedna taková prostě verze, která na první pohled jako dává docela smysl, totiž, že Woody Allen je prostě mocný, slavný jaksi filmař, který dokáže vyvinout tlak na, nebo jeho právníci a plus na tyhle, rádi, prostě lidi na tohle prostředí. Jenomže když člověk zná Ameriku a New York a Connecticut, tak on je to úplně opačně. Jo? Prostě Mia Farrow, celá rodina Farrow, Frank Sinatra, André Previn, její bývalý manžel, to je aristokracie, jak newyorská, tak hollywoodská, tak connecticutská. Woody Allen je kluk z Brooklynu, který prostě vyrost jako v takové čtvrti, kam nikdo z těch lidí by nikdy nešel a který prostě jo, uspěl, je známý, je slavný, ale když člověk jaksi ví, co v New Yorku je ta elita a co je ten, jsou ty obyčejný lidi, jo, tak je to trošičku jinak. Čili já jenom si... Ne, ta mocenská struktura může zase napovídat něčemu jiným. Jo, ta by skutečně napovídala něčemu jiným. Ale mě tam jaksi zaráží, jako zajímá ještě prostě jedna věc. Moje teorie, je to jenom teorie, já tu pravdu, já skutečně bych ji přenechal těm odborníkům. Moje teorie je, že Woody Allen je vinen, ale ne z toho činu, za který je pronásledován, ale z něčeho úplně jiného, totiž z toho, že odešel s 21letou nevlastní dcerou ženy, s kterou 12 let jaksi byl partnerem, i když prostě spolu nežili. A za to by ho asi každá normální ženská jaksi uhodila palicí po hlavě. Jo? To prostě jako, že tohle jaksi je důvod k hlubokému zklamání, hněvu a vzteku, jo? Od toho prostě partnera. To je naprosto pochopitelný, jenom to není trestný. Jo? A on tohle to úplně nechápe, jo? Ani z té knížky, my tady taky mluvíme, teda, když už, aby jsme se aspoň zmínili, toto je tady ten jeho životopis v češtině, který vydalo nakladatelství Argo, tak
tam z těch některých jeho moment, v některých chvílích se zdá, že on je prostě citově poškozený nebo citově nedostatkový. On prostě některé věci necítí. A člověk si přitom vzpomene, že vlastně původní titul Annie Hallové měl být anhedonie, jo? Tedy neschopnost prožívat jaksi pozitivní cit. A v některých momentech to v té knize prostě vyčuhuje, a ne v momentech, kde on se lakuje, jo? Ale v momentech, kdy mu to prostě uteče. A pro mě jako úplně příznačný je tam jeden moment, kde on píše někde v Hollywoodu, píše nějaký scénář, ještě jako mladý kluk, je 22. listopadu 1963 a přijde uklizečka a řekne, právě zastřelili Kennedyho. Jo? A on si pustí televizi a píše tam, no a 5 minut jsem se na ní díval, pak jsem ji zavřel a psal jsem dál. Jo? A jo? A tohle prostě on necítí a možná, že špatně cítili tu Dylan, že jo? Tam je reální trauma, který není vyvolaný úplně uměle. To je prostě reální trauma a jo. Jo. Je prostě zjevný, že jako on s ním prostě provedl na psychologický úrovni minimálně něco, jo. Co prostě se s ním táhne celý život. A rozhodně si neuvědomil, že nebo neuvědomoval, že prostě tím, že svý partnerce odvede nevlastní dceru, se provinuje nejenom proti špatnému vkusu, ale prostě proti něčemu daleko hlubšímu, co jaksi citově je téměř prostě nepochopitelný. Jo? A já dokonce tvrdím, a tím skončím, abych tady nedělal nějaký velký psychologický analýzy, jo? Že ve skutečnosti se to v té knize projevuje, když píše on o té Sun Yi, o té své nynější ženě, s kterou má 2 adoptivní děti a s kterou prostě žije 20 let a líčí to jako úplně idylický manželství, tak ve skutečnosti jsou tam momenty agrese nějakého potlačeného, ale ne úplně ukrytého prostě hněvu vůči té své partnerce, který možná někdy v skrytu duše vyčítá to, co by měl vyčítat sám sobě. No, páni, ty diváci, co si teď pomyslí? No, já nevím, ale to možná přehnal. Ne, to je právě, to je náhodou. Myslím, že to je adekvátní, že se ní se to dá číst, jako dá se to z ní číst, protože by člověk jako tomu, aby, to jako není to jako nějaká nadinterpretace prostě násilná, když se s tím strávil spoustu času, myslím, jako, že člověk musí jakoby najít i ten tón, který to překládá, prostě jako vlastně kolik vlastně i vy od toho vložíte v češtině, pak jako nějaký jako agrese v toho tónu, takže je to zjevný, no. Tak ještě jenom k té Dylan. Já jako musím říct, že Dylan opravdu lituju. Pokud ovšem se na ní provinila Mia, tak je to jako strašlivé, jestli ji zničila, jestli ji naočkovala do hlavy, co se stalo a ono se to nestalo, tak je to hrozné. A ještě připomínám, že jednak Mia je výborná herečka v této souvislosti a že Dylan není její dcera biologická, je taky adoptovaná a jestli tedy Mia zacházela s těmi ostatními dětmi strašně, jako to o tom píše ten Moses, taky adoptovaný, tak svým způsobem by bylo možné, to je jenom taková teorie a samozřejmě žádný důkazy pro to není, že by tu Dylan jako obětovala, aby se mohla pomstít Woodymu. A pokud je o ten odchod se Sun Yi, tak já jako nevím, jestli jsou ty šťastní nebo ne, jenom protože o tom píše, jak jako se mají hezky a nevím, on píše a ona si tam něco kouká na seriály a se na oběd jdou na procházku. Možná to tak je, on pořád zdůrazňuje, ale nejenom v té knize, jak má rád takový ten rutinní život, jako to psaní a tak dále, pak trochu hrát na klarinet. Možná, že právě teda v té Sunyi, nevím, jako že bych k ní chovala nějaké ohromné sympatie, to jako nemůžu říct, připadá mi taková záhadná, taková orientálně záhadná, ale možná se to stalo, možná v ní našel takovou tu klidnou ženu, na nějak ty emoce nedává nikde najevo, moc o ní nevíme, zatímco
ty předchozí partnerky trošku jako praštěný byly, to si přiznejme, obzvlášť ta Louise Lesserová, o které tam píše, tak to úplně člověku lezou oči z důlku, jakože to spolu vydrželi, to je taková evidentní nějaká nymfomanka, neměla to v hlavě v pořádku. A žasla jsem, že i oblíbená a všemi milovaná Diane Keatonová trpěla bulimií, tak jsem si říkala, tak kdo jako z nich byl normální a jestli tedy nenašel tu, se kterou má klid, ale možná, že ne. A nebo, to je takový případ pro poručíka Kolumba, že zkrátka Sunny nenáviděla Miu a nějak si na něj počíhala a teď jsou spolu. A ona je, jak jsem připomněla, než jsme tady začali takhle mudrovat o tom, že Sunny tam, nebo Woody Allen tam píše, že když se jí ptal, co chce dělat, tak že chce být šéfka. Vlastně šéfka čehokoliv, tak třeba je Sunny šéfka Woodyho Allena. To on jaksi víceméně tam jaksi přiznává a potvrzuje, že je šéfka. No, tak ona může být šéfka v tom domácím, jakože rozhoduje, kam půjdou na večeři a tak dále, nebo řekne, že dostal nabídku točit ve Španělsku, tak ona jo, tak pojedeme do Španělska. On by jinak se asi nehnul z New Yorku, jeho to nikdy moc nelákalo. No, tak... No, tak jako on to tam, jako ten verichovský vtip, jako o všem důležitým, jako našem vztahu, kruandě rozhoduju já, o všem zbytečným, jako co udělám s penězma a tak dále, rozhoduje moje žena. Tak to on tam téměř prostě jaksi doslova píše, ale jako má to někdy teda takovej podtón, jo, jako tam, kde píše, že já bych nepřežil v koncentračním táboře 2 dny a Sunny by za 2 dny nosilo gestapo snídaní do postele, jo. Tak to je sice jako hodně dobrý vtip, ale taky hodně drsný. Ne, tak já to beru prostě tak, že tam, že když máte takovou tu, jako, tu mezirasovou adaptaci, že opravdu, což u té Mayfairu tak bylo, tak ona se podle všeho teda chovala jako velmi odlišně k těm dětem, který vždycky byly jakoby ty blondětý, bílý a ty, který jsou, byly asijský. Prostě oni se, že ty druhý děti, ty asijský, prostě jako do sebe museli jako načerpat nějakou obrovskou sílu, aby v tom přežili, protože měli prostě pocit, že jsou druhořadý. Tak prostě potom v tom skutečném životě teda jsou jako nějakým způsobem, neříkám jako nutně draví, ale mají prostě jako velkou adaptační sílu. A to se prostě uplatňuje u toho Mosese, který se vlastně věnuje právě jako terapeut tématu adaptací. Dobře, ale jako tady nejsme proto, aby jsme mluvili o Mie, já mám Miu rád osobně, ale je to taky jako případ neuvěřitelný. Těch dětí, jestli jsem to správně spočítal, je dohromady 14. Mm-hmm. 4 jsou vlastní, těch 10 byly adoptovaný. Jo? 3 z těch adoptovaných dětí jsou mrtví, jedno spáchalo sebevraždu, jedno umřelo na AIDS a jedno umřelo na předávkování. Jo? A takže ty, co to přežili, ty měli tu sílu. Ty, co to nepřežili, asi ne. No. A je to teda sága naprosto neuvěřitelná. A já... Je to složitý na pavouka, je to bylo náročný, že jsou děti přejmenovávané, neustále byly prostě a tak dále. Jak tak je to přejmenovala a když jsme jezdili do toho Connecticutu a tam jsme se s ní potkávali v tom domě, o kterým se jedná, tak já jsem si pořád se zmítal mezi jaksi tím, že je vlastně úžasný, že se někdo stará o tolik dětí a včetně dětí handicapovaných a tak dále, že to je tak úžasný jaksi mateřský cit. A mezi jako pocitem, ale jak se někdo může starat o 12, tenkrát jich bylo 12, jak se někdo může starat o 12 dětí najednou, to není možný. Jo? A no, ale to už je jiná část té historie, která se už tak přímo Woodyho Allena nedotýká. Že? No, tam vlastně jde o to, že on byl najednou v tu chvíli, že prostě nějak jako přizvaný otec, trošku jako vetřelec, potom zároveň ho teda přijali a pak ho se jako vyštvali. A myslím, že ten pocit toho štvance, který on se z tohohle nese, tak jako se odráží teda minimálně v té biografii. V těch filmech mám pocit, že tam jako že jako nemůže nic jako hledat, podle mě. To jako nejde, že to je úplně jako mylný hled, jako nějaký odraz jejich vztahu ve filmech, protože prostě on to vyráběl, bylo, že to psal prostě z jiný energie, z jiných důvodů, spíš jako období klidu, když byl sám, než aby, že by se tím jako nějak něco kompenzoval. Tam prostě. No tady ten moment jako podle mě selhává úplně, je to zbytečný. Nejvíc možná v Hana a její sestry. Jo? Tam, jasně.
tam možná se trošičku něco málo z toho. Jasně. A jsou tam, je to jediný film, pokud se nemýlím, kde jsou děti, jo? Ale ty děti jsou tam kluci. A on teda zase ty děti nemá ve filmech, že? On je zázračně míjí úplně. Tam je a právě tam to dítě tak rozmazluje. Jinak nejsou, tak neměl tu zkušenost ani. Tak on říká, že ty postavy, o kterých píše, jsou ty, které nějak zná, proto tam nemá třeba Černochy, Kavlásce a Smrt tam je, ale to je jako legrace. On to v té rozebírá, že taky prostě, že to rasové uvažování, že on prostě minulo, že jako sice on jako v některých těch filmech jako ty postavy mluví antirasisticky a mluví proti rasistům, to prostě, ale zároveň jako to tam nemá, protože on se s nima nepotkává, no, tak prostě holty tam nemá. No, je tam jedno místo, který taky, na kterým člověku taky zatrne, když on natáčel ve věznici San Quentin a tam říká, zaujalo mě na tom vězeňském dvoře, že ty černí vězni se drželi v jedné skupině a ty bílí se drželi zvlášť v jiné skupině a napadlo mě, že úplně stejný pohled je v jídelně kterékoliv americké univerzity. Ale když jsem to řekl veřejně, tak nastalo hluboké ticho. To bylo v té době. To jsou teda, že to zbal prachy a zmyk. A to je konec 60. let, že jo? No, a vlastně pořád ta segregace v nějaký podobě tvrdá, trvá, protože prostě... Tak. A teď, protože se nám naplnil čas, tak na Havel Channel musí vždycky zaznít slavná poslední slova. Takže moje je otázka k vám oběma je, jaké podle vašeho názoru bude místo Woodyho Allena v historii světové kinematografie a světového humoru? Veliké místo. A úplně až ty poslední slova jako za nás. Nebo... No můžeš mluvit dlouho klidně, já tě nebudu přerušovat. Jsem ještě chtěla říct, že teda ta Mia pokládaná některými za světici, jestli není spíš nějaká ďáblice, jak hrála v té Rozmary má děťátko a tam s tím ďáblem, no tak nechci mluvit trošku o tvé kamarádce. To už nerozlišuješ mezi tím Barhajt, jo? No ne, to je tak, abychom nebyli takový jako hrozně vážní tady. Psychologové. Já mám Rozmary taky hezkou historiku a moje máma se hodila, že je hotná. Byla doma úplně sama a dítě se měl na rybistnou dobu jako já. A byla úplně smrti vyděšená z toho, jako z toho filmu. Měla zahrát třeba ve Vymítači ďábla, ale už ji necháme být. Já jsem tady už jednou řekla, že jinak je výtečná herečka, dokonce i Woody po té aféře to také zmínil víckrát, myslím, v rozhovorech a zahrála si ve spoustě filmů. No i tady, tak to je... To tam není úplný zadržení, tam jako zvláště. To jako drží, se ví, kdy má uznat jako ty props, jako plus, tak to nechává. No úžasná je tam ta drobná vlastně epizoda, že po tom, co se to projevilo, objevilo, tak oni spolu ještě dotočili film, jo, což si nedojedu představit. No. Já nechápu ani ty návštěvy toho Connecticutu potom, ale prostě. No, tak to je docela odvážný, ne, Woody Allen, to myslím. No, působíme odvážně, než to vypadá, no. Je to docela velká odvaha tam jet a vydržet to, ale tak ty emoce nedává tak najevo. Vy tedy s tím Kennedym vás možná překvapím, ale nějak si to dovedu představit, no. No, jako ne, že bych třeba se tak zachovala, ale já bych taky asi se nesvalila na zem, nebo bych jako takhle si nervala vlasy, no takový on je. A to neznamená, že by mu nebylo Kennedyho líto. No, mě bylo, víš, 14. A seděl jsem tady v komunistické Praze. A když jaksi ohlásili, že zavraždili Kennedyho, tak jako ne, že bych plakal, jo, ale jako nikdy nezapomenu na tu chvíli a na tu emoci, kterou člověk jako pocítil. A byl to konec nějakého světa, prostě to byl konec nějakého rozvíjící svobodného světa, prostě ten pocit, že to někam půjde a nevstoutnulo, tak prostě. Ale on potom to Kennedy tam řeší i v Annie Hallové, taková scénka, kde si byla, když zavraždili Kennedyho, tak jistě se to nějak dotklo, ale ne každý to dává najevo
takovouhle událost slzami nebo nějakými pohyby a tak dále. To jenom chci říct, že bych mu teda nevyčítala, že se ho to nedotklo vůbec. No, tak já třeba, když letěl Gagarin do vesmíru, jsme byli ve škole a tak jsme takový, je, hurá. A tak, no. Anhedonie, trvám na tom. Tak, slavná poslední slova. Úplně poslední slova budou. Kierkegaard měl pravdu. To necháme jako hádanku pro diváky? No samozřejmě, tak ti, co nás sledují, tak znají Woodyho Allena. Tak jsou aspoň pseudointelektuálové, když už ne úplně intelektuálové. No to právě vlastně vůbec není intelektuálské. Já myslím, že z toho Woody Allena, že to není jenom místo, že to je prostě nějaká etapa dějin, jako vlastně velmi dlouhá. A prostě zůstane podle mě fakt jako navždycky zapsaný jako jeden z nejlepších komediálních režisérů. Jako člověk, který byl v první fázi ohromně nápaditý, podratný, pak byl trošku víc, řekněme, jako nostalgický, ale prostě provázel jako nějakou vrstvu nejenom těch newyorských intelektuálů, prostě spoustu intelektuálů celým životem a dával jim najevo, že prostě komedie nemusí být jenom úplně blbé taškařice. A občas se z té komedie uhnul někam jinam a tedy jednou zjistil, že on má talent k něčemu jinému, že vlastně je nějaký potenciál. Takže ten člověk se mnoha tváří, mnoha potenciálů, který se podle mě možná nevyužil úplně naplno. To by mě vlastně zajímalo, jestli on jako jel úplně naplno, nebo prostě to jako nechával v nějaký rovině, jak mu to vyhovovalo, aby se úplně nepředvel. Vlastně, to někdy mám ten pocit, že tam jako to není taková touha jako udělat ten veliký film. Ale udělat veliký film, to pořád opakuje. Ale neudělal ho. A zároveň si myslím, že tohle vlastně jako je nějaký, že se s tím dá jako velmi dobře stotožnit, protože prostě většina z nás jako neudělá tu velkou věc v životě. Se děláme různý drobný malý věci, jak nám to jde, poctivě, snažíme se, promýšlíme to, chceme mít taky od sebe trochu jako odstup, mít jako nějakou sebeironii, vlastně bojovat jako, že, s nějakým jako egoismem a narcismem, tak se jako zhodit. Tohle to prostě je součást nějaký základ naladění velkého množství lidí, kteří ale tvoří v zásadě pár procent společnosti. A on tvoří pro těch pár procent společnosti něco, s čím mohli žít 50 let a on teďka postupně jako, že on nějak jako vyvanulo. Lehoučce v těch posledních filmech už taková ta energie se vyvanula a je překrytá něčím, co už s filmy nemá vůbec nic společného. A je to vlastně škoda, že bychom na něm měli vzpomínat kvůli něčemu jinému, protože to jako není fér vlastně vůči nikomu, ani jako vůči těm lidem, co se na tom podíleli další lidé. Takže. A naše vzpomínky se by se tím měnit neměly. Já se na závěr ještě malinko odliším. On tedy v té knize sám v závěru jim říká, že kde uvažuje na tom, čeho v životě lituje, tak říká, že lituje toho, že nikdy nenatočil ten velký film jako Bergman. No. Ale já osobně si myslím, že on je tady na sebe trošku přísnej příliš. Já si myslím, že přinejmenším Manhattan a Annie Hallová prostě jsou velký filmy, které zůstanou v té jaksi zlatý studnici kinematografie jako prostě velký komedie. Jo? A samozřejmě pro některý lidi prostě musí velký film mít podobu dramatu. Jo? Ale já jsem povrchnější, takže i tu komedii za velký film někdy považuji a považuji si za svou čest a potěšení, že jste mi tady dělali společnost a že jste povídali o Woodym Allenovi. Takže tohle byl Woody Allen zbožňovaný a prokletý z knihovny Václava Havla na Havel Channel a já jsem Michal Žantovský. Děkuji.